Dobrý den, hledám krmivo pro psa. Dobrý den, hledám krmivo pro psa. Dobrý den, hledám krmivo pro psa. Máme granule nebo konzervy? Máme granule nebo konzervy? Máme granule nebo konzervy? Které granule jsou nejlepší? Které granule jsou nejlepší? Které granule jsou nejlepší? Tyto granule jsou pro malá plemena. Tyto granule jsou pro malá plemena. Tyto granule jsou pro malá plemena. Kolik stojí jedna konzerva? Kolik stojí jedna konzerva? Kolik stojí jedna konzerva? Stojí 50 korun. Stojí 50 korun. Stojí 50 korun. Vezmu si 2 konzervy. Vezmu si 2 konzervy. Vezmu si 2 konzervy. Potřebuji také akvárium pro rybičky. Potřebuji také akvárium pro rybičky. Potřebuji také akvárium pro rybičky. Jak velké akvárium chcete? Jak velké akvárium chcete? Jak velké akvárium chcete? Malé akvárium pro pár ryb. Malé akvárium pro pár ryb. Malé akvárium pro pár ryb. Máme toto skleněné akvárium. Máme toto skleněné akvárium. Máme toto skleněné akvárium. Je bezpečné pro všechny ryby? Je bezpečné pro všechny ryby. Je bezpečné pro všechny ryby? No, je vhodné pro sladkovodní ryby. Ano, je vhodné pro sladkovodní ryby. No, je vhodné pro sladkovodní ryby. Koupím si ho. Koupím si ho. Koupím si ho. Můžete mi poradit s křečkem? Můžete mi poradit s křečkem? Můžete mi poradit s křečkem? Křeček potřebuje klec s kolečkem. Křeček potřebuje klec s kolečkem. Křeček potřebuje klec s kolečkem. Máte nějakou klec v akci? Máte nějakou klec v akci? Máte nějakou klec v akci? Tato klec je nyní zlevněná. Tato klec je nyní zlevněná. Tato klec je nyní zlevněná. Obsahuje vše potřebné. Obsahuje vše potřebné. Obsahuje vše potřebné. Děkuji, vezmu si ji. Děkuji, vezmu si ji. Děkuji, vezmu si ji. Chtěl bych koupit papouška. Chtěl bych koupit papouška. Chtěl bych koupit papouška. Papoušek potřebuje prostornou klec. Papoušek potřebuje prostornou klec. Papoušek potřebuje prostornou klec. Jakou klec doporučujete? Jakou klec doporučujete? Jakou klec doporučujete? Tato klec je vhodná pro střední papoušky.
Tato klec je vhodná pro střední papoušky. Tato klec je vhodná pro střední papoušky. Nabízíme k ní i hračky. Nabízíme k ní i hračky. Nabízíme k ní i hračky. Jaké hračky máte? Jaké hračky máte? Jaké hračky máte? Máme dřevěné a plastové. Máme dřevěné a plastové. Máme dřevěné a plastové. Papoušek si rád hraje se zrcátkem. Papoušek si rád hraje se zrcátkem. Papoušek si rád hraje se zrcátkem. Super, vezmu to. Super, vezmu to. Super, vezmu to. Můžete mi přinést klec k autu? Můžete mi přinést klec k autu? Můžete mi přinést klec k autu? Ano, pomohu vám s naložením. Ano, pomohu vám s naložením. Ano, pomohu vám s naložením. Děkuji za pomoc. Děkuji za pomoc. Děkuji za pomoc. Potřebuji koupit kočičí stelivo. Potřebuji koupit kočičí stelivo. Potřebuji koupit kočičí stelivo. Jaké stelivo máte? Jaké stelivo máte? Jaké stelivo máte? Máme hliněné a silikonové. Máme hliněné a silikonové. Máme hliněné a silikonové. Které je levnější? Které je levnější? Které je levnější? Hliněné stojí 100 korun. Hliněné stojí 100 korun. Hliněné stojí 100 korun. Vezmu si 2 balení. Vezmu si 2 balení. Vezmu si 2 balení. Máte také krmení pro kočky? Máte také krmení pro kočky. Máte také krmení pro kočky? Ano, máme suché i mokré. Ano, máme suché i mokré. Ano, máme suché i mokré. Kočka má ráda lososové konzervy. Kočka má ráda lososové konzervy. Kočka má ráda lososové konzervy. Dám 1 konzervu do košíku. Dám 1 konzervu do košíku. Dám 1 konzervu do košíku. Platím kartou. Platím kartou. Platím kartou. Mám doma králíka. Mám doma králíka. Mám doma králíka. Potřebuji novou klec. Potřebuji novou klec. Potřebuji novou klec. Tato klec je prostorná. Tato klec je prostorná. Tato klec je prostorná. Je vhodná pro králíka? Je vhodná pro králíka. Je vhodná pro králíka? Ano, má dno z pevného plastu. Ano, má dno z pevného plastu.
Ano, má dno z pevného plastu. Králík kouše do mříží. Králík kouše do mříží. Králík kouše do mříží. Máme také dřevěné hračky. Máme také dřevěné hračky. Máme také dřevěné hračky. Ty zabaví králíka na hodiny. Ty zabaví králíka na hodiny. Ty zabaví králíka na hodiny. Koupím klec i hračky. Koupím klec i hračky. Koupím klec i hračky. Můžete poslat domů? Můžete poslat domů. Můžete poslat domů? Ano, pošleme to za poplatek. Ano, pošleme to za poplatek. Ano, pošleme to za poplatek. Děkuji, beru to. Děkuji, beru to. Děkuji, beru to. Mám zájem o akvarijní rybičky. Mám zájem o akvarijní rybičky. Mám zájem o akvarijní rybičky. Doporučuji neonky pro začátečníky. Doporučuji neonky pro začátečníky. Doporučuji neonky pro začátečníky. Jsou nenáročné na péči? Jsou nenáročné na péči. Jsou nenáročné na péči? No, snášejí různé podmínky. Ano, snášejí různé podmínky. No, snášejí různé podmínky. Potřebují filtr v akváriu. Potřebují filtr v akváriu. Potřebují filtr v akváriu. Máte malý filtr pro 10 litrů? Máte malý filtr pro 10 litrů. Máte malý filtr pro 10 litrů? Tento filtr je tichý a účinný. Tento filtr je tichý a účinný. Tento filtr je tichý a účinný. Kolik stojí? Kolik stojí? Kolik stojí? Stojí 300 korun. Stojí 300 korun. Stojí 300 korun. Vezmu si ho i s rybičkami. Vezmu si ho i s rybičkami. Vezmu si ho i s rybičkami. Rád pomohu s výběrem. Rád pomohu s výběrem. Rád pomohu s výběrem. Děkuji za rady. Děkuji za rady. Děkuji za rady. Chci koupit ptačí krmítko. Chci koupit ptačí krmítko. Chci koupit ptačí krmítko. Máme dřevěné a plastové modely. Máme dřevěné a plastové modely. Máme dřevěné a plastové modely. Které krmítko vydrží déle? Které krmítko vydrží déle? Které krmítko vydrží déle? Dřevěné je odolnější vůči počasí. Dřevěné je odolnější vůči počasí. Dřevěné je odolnější vůči počasí. Do krmítka patří slunečnicová semínka.
Do krmítka patří slunečnicová semínka. Do krmítka patří slunečnicová semínka. Máte semínka v sáčku? Máte semínka v sáčku. Máte semínka v sáčku? Ano, prodáváme je po půl kile. Ano, prodáváme je po půl kile. Ano, prodáváme je po půl kile. Vezmu si jedno krmítko a semínka. Vezmu si jedno krmítko a semínka. Vezmu si jedno krmítko a semínka. Můžete zabalit jako dárek. Můžete zabalit jako dárek. Můžete zabalit jako dárek. Ano, přidáme mašli zdarma. Ano, přidáme mašli zdarma. Ano, přidáme mašli zdarma. Děkuji, to je milé. Děkuji, to je milé. Děkuji, to je milé. Hledám vodítko pro psa. Hledám vodítko pro psa. Hledám vodítko pro psa. Jakou délku potřebujete? Jakou délku potřebujete? Jakou délku potřebujete? Asi 2 metry. Asi 2 metry. Asi 2 metry. To vodítko je z nylonu. Toto vodítko je z nylonu. To vodítko je z nylonu. Je pevné a lehké. Je pevné a lehké. Je pevné a lehké. Máte také obojek? Máte také obojek? Máte také obojek? No, vyberte si z těchto. Ano, vyberte si z těchto. No, vyberte si z těchto. Líbí se mi červený obojek. Líbí se mi červený obojek. Líbí se mi červený obojek. Hodí se k vodítku? Hodí se k vodítku. Hodí se k vodítku? Ano, barvy jsou stejné. Ano, barvy jsou stejné. Ano, barvy jsou stejné. Koupím obojek i vodítko. Koupím obojek i vodítko. Koupím obojek i vodítko. Platím hotově. Platím hotově. Platím hotově. Chci pořídit morče. Chci pořídit morče. Chci pořídit morče. Máme mladá morčata k prodeji. Máme mladá morčata k prodeji. Máme mladá morčata k prodeji. Jakou klec potřebují? Jakou klec potřebují? Jakou klec potřebují? Prostornou klec s podestýlkou. Prostornou klec s podestýlkou. Prostornou klec s podestýlkou. Doporučuji dřevěné hobliny jako podestýlku. Doporučuji dřevěné hobliny jako podestýlku. Doporučuji dřevěné hobliny jako podestýlku. Morče potřebuje také seno. Morče potřebuje také seno.
Orče potřebuje také seno. Máte seno v balících? Máte seno v balících? Máte seno v balících? Ano, prodáváme malé i velké balíky. Ano, prodáváme malé i velké balíky. Ano, prodáváme malé i velké balíky. Kolik stojí malý balík? Kolik stojí malý balík? Kolik stojí malý balík? Stojí 40 korun. Stojí 40 korun. Stojí 40 korun. Vezmu si 2 balíky a klec. Vezmu si 2 balíky a klec. Vezmu si 2 balíky a klec. Můžete mi pomoci s naložením? Můžete mi pomoci s naložením? Můžete mi pomoci s naložením? Ano, rád pomohu. Ano, rád pomohu. Ano, rád pomohu. Potřebuji koupit ryby do akvária. Potřebuji koupit ryby do akvária. Potřebuji koupit ryby do akvária. Jaké druhy máte na skladě? Jaké druhy máte na skladě? Jaké druhy máte na skladě? Máme gubky a skaláry. Máme gubky a skaláry. Máme gubky a skaláry. Jsou gubky vhodné pro začátečníky? Jsou gubky vhodné pro začátečníky? Jsou gubky vhodné pro začátečníky? No, jsou nenáročné. Ano, jsou nenáročné. No, jsou nenáročné. Potřebují teplou vodu. Potřebují teplou vodu. Potřebují teplou vodu. Máte topítko do akvária? Máte topítko do akvária? Máte topítko do akvária? To topítko udržuje stálou teplotu. Toto topítko udržuje stálou teplotu. To topítko udržuje stálou teplotu. Kolik stojí 5 gapek? Kolik stojí 5 gapek? Kolik stojí 5 gapek? Stojí 200 korun. Stojí 200 korun. Stojí 200 korun. Vezmu je i s topítkem. Vezmu je i s topítkem. Vezmu je i s topítkem. Děkuji za radu. Děkuji za radu. Děkuji za radu. Mám doma 2 křečky. Mám doma 2 křečky. Mám doma 2 křečky. Potřebuji novou láhev na vodu. Potřebuji novou láhev na vodu. Potřebuji novou láhev na vodu. Tato láhev má kovový hrot. Tato láhev má kovový hrot. Tato láhev má kovový hrot. Je vhodná pro malé křečky? Je vhodná pro malé křečky. Je vhodná pro malé křečky? Ano, proud vody je jemný. Ano, proud vody je jemný.
Ano, proud vody je jemný. Křečci okusují plastové díly. Křečci okusují plastové díly. Křečci okusují plastové díly. Máte kovovou láhev? Máte kovovou láhev? Máte kovovou láhev? Ano, tato je celá z nerezu. Ano, tato je celá z nerezu. Ano, tato je celá z nerezu. Koupím jí místo plastové. Koupím jí místo plastové. Koupím jí místo plastové. Kolik stojí? Kolik stojí? Kolik stojí? Stojí 90 korun. Stojí 90 korun. Stojí 90 korun. Platím kartou. Platím kartou. Platím kartou. Hledám lůžko pro kočku. Hledám lůžko pro kočku. Hledám lůžko pro kočku. Máme měkká lůžka v různých barvách. Máme měkká lůžka v různých barvách. Máme měkká lůžka v různých barvách. Moje kočka miluje teplo. Moje kočka miluje teplo. Moje kočka miluje teplo. Toto lůžko má vyhřívání. Toto lůžko má vyhřívání. Toto lůžko má vyhřívání. No, je s elektrickým vyhříváním. Ano, je s elektrickým vyhříváním. No, je s elektrickým vyhříváním. Má 3 stupně výkonu. Má 3 stupně výkonu. Má 3 stupně výkonu. Kočka si nastaví teplotu sama. Kočka si nastaví teplotu sama. Kočka si nastaví teplotu sama. Ne, ovládáte to vy. Ne, ovládáte to vy. Ne, ovládáte to vy. Líbí se mi šedé lůžko. Líbí se mi šedé lůžko. Líbí se mi šedé lůžko. Vezmu si ho. Vezmu si ho. Vezmu si ho. Děkuji za pomoc. Děkuji za pomoc. Děkuji za pomoc. Chci koupit šneky do akvária. Chci koupit šneky do akvária. Chci koupit šneky do akvária. Máme ampulárie a okružáky. Máme ampulárie a okružáky. Máme ampulárie a okružáky. Jsou ampulárie užitečné? Jsou ampulárie užitečné. Jsou ampulárie užitečné? No, čistí sklo odřas. Ano, čistí sklo odřas. No, čistí sklo odřas. Budou jíst rostliny? Budou jíst rostliny? Budou jíst rostliny? Ne, dávají přednost řasám. Ne, dávají přednost řasám. Ne, dávají přednost řasám.
Potřebují vápník pro ulitu. Potřebují vápník pro ulitu. Potřebují vápník pro ulitu. Máte kostky s vápníkem? Máte kostky s vápníkem. Máte kostky s vápníkem? Ano, prodáváme je v balení. Ano, prodáváme je v balení. Ano, prodáváme je v balení. Vezmu 3 ampulárie a 1 kostku. Vezmu 3 ampulárie a 1 kostku. Vezmu 3 ampulárie a 1 kostku. Děkuji, to je vše. Děkuji, to je vše. Děkuji, to je vše. Můj papoušek už nelétá. Můj papoušek už nelétá. Můj papoušek už nelétá. Potřebuji novou klec. Potřebuji novou klec. Potřebuji novou klec. Tato klec je prostorná. Tato klec je prostorná. Tato klec je prostorná. Má bydla z přírodního dřeva. Má bydla z přírodního dřeva. Má bydla z přírodního dřeva. Papoušek okusuje bydla. Papoušek okusuje bydla. Papoušek okusuje bydla. Ano, proto jsou vyměnitelná. Ano, proto jsou vyměnitelná. Ano, proto jsou vyměnitelná. Líbí se mi svislé mříže. Líbí se mi svislé mříže. Líbí se mi svislé mříže. Jsou bezpečné pro nohy. Jsou bezpečné pro nohy. Jsou bezpečné pro nohy. Ano, mají hladký povrch. Ano, mají hladký povrch. Ano, mají hladký povrch. Koupím ji. Koupím ji. Koupím ji. Můžete ji doručit domů? Můžete ji doručit domů. Můžete ji doručit domů? No, zdarma při nákupu nad 1000 korun. Ano, zdarma při nákupu nad 1000 korun. No, zdarma při nákupu nad 1000 korun. Poradíte mi s výběrem psa? Poradíte mi s výběrem psa? Poradíte mi s výběrem psa? Hledáte aktivní nebo klidné plemeno? Hledáte aktivní nebo klidné plemeno? Hledáte aktivní nebo klidné plemeno? Chci malého psa do bytu. Chci malého psa do bytu. Chci malého psa do bytu. Doporučuji jezevčíka nebo mopse. Doporučuji jezevčíka nebo mopse. Doporučuji jezevčíka nebo mopse. Je mops vhodný pro děti? Je mops vhodný pro děti? Je mops vhodný pro děti? Ano, jsou přátelští a hraví. Ano, jsou přátelští a hraví. Ano, jsou přátelští a hraví. Máte štěně mopse k prodeji? Máte štěně mopse k prodeji?
Máte štěně mopse k prodeji? Ano, právě jsme dostali vrh. Ano, právě jsme dostali vrah. Ano, právě jsme dostali vrh. Můžu si štěně prohlédnout? Můžu si štěně prohlédnout. Můžu si štěně prohlédnout? Samozřejmě, pojďte s námi. Samozřejmě, pojďte s námi. Samozřejmě, pojďte s námi. Potřebuji obleček pro Andulku. Potřebuji obleček pro Andulku. Potřebuji obleček pro Andulku. Máme svetry a peleríny. Máme svetry a peleríny. Máme svetry a peleríny. Andulka zmrzne v průvanu. Andulka zmrzne v průvanu. Andulka zmrzne v průvanu. Tento svetr je z vlny. Tento svetr je z vlny. Tento svetr je z vlny. Je měkký na dotek? Je měkký na dotek? Je měkký na dotek? Ano, je velmi jemný. Ano, je velmi jemný. Ano, je velmi jemný. Má otvor pro křídla? Má otvor pro křídla? Má otvor pro křídla? No, křídla jsou volná. Ano, křídla jsou volná. No, křídla jsou volná. Vezmu červený svetr. Vezmu červený svetr. Vezmu červený svetr. A koupím i pelerínu. A koupím i pelerínu. A koupím i pelerínu. Chci pořídit hada. Chci pořídit hada. Chci pořídit hada. Máme kukuřičné užovky a hroznýšky. Máme kukuřičné užovky a hroznýšky. Máme kukuřičné užovky a hroznýšky. Který had je vhodný pro začátečníka? Který had je vhodný pro začátečníka? Který had je vhodný pro začátečníka? Kukuřičná užovka je ideální. Kukuřičná užovka je ideální. Kukuřičná užovka je ideální. Je klidná a snadno se krmí. Je klidná a snadno se krmí. Je klidná a snadno se krmí. Potřebuje terárium s topením. Potřebuje terárium s topením. Potřebuje terárium s topením. Máte lampu s UVB? Máte lampu s UVB? Máte lampu s UVB? Ano, prodáváme kompletní sady. Ano, prodáváme kompletní sady. Ano, prodáváme kompletní sady. Koupím užovku i vybavení. Koupím užovku i vybavení. Koupím užovku i vybavení. Kolik stojí sada? Kolik stojí sada? Kolik stojí sada? 4 000 korun. 4 000 korun.
4 000 korun. Chci pořídit morčata. Chci pořídit morčata. Chci pořídit morčata. Máte 2 samičky? Máte 2 samičky. Máte 2 samičky? Ano, máme hnědou a bílou. Ano, máme hnědou a bílou. Ano, máme hnědou a bílou. Jsou zvyklé na lidi? Jsou zvyklé na lidi? Jsou zvyklé na lidi? No, jsou velmi mazlivé. Ano, jsou velmi mazlivé. No, jsou velmi mazlivé. Potřebují velkou klec. Potřebují velkou klec. Potřebují velkou klec. Máte venkovní výběh? Máte venkovní výběh? Máte venkovní výběh? Ano, dá se postavit na zahradu. Ano, dá se postavit na zahradu. Ano, dá se postavit na zahradu. Koupím obě morčata i klec. Koupím obě morčata i klec. Koupím obě morčata i klec. Děkuji za radu. Děkuji za radu. Děkuji za radu. Hledám krmivo pro svého křečka. Hledám krmivo pro svého křečka. Hledám krmivo pro svého křečka. Máme směs semen a granulí. Máme směs semen a granulí. Máme směs semen a granulí. Obsahuje slunečnicová semínka? Obsahuje slunečnicová semínka. Obsahuje slunečnicová semínka? Ano, ale jen omezené množství. Ano, ale jen omezené množství. Ano, ale jen omezené množství. Křeček tloustne z příliš mnoho semen. Křeček tloustne z příliš mnoho semen. Křeček tloustne z příliš mnoho semen. Doporučuji granule jako základ. Doporučuji granule jako základ. Doporučuji granule jako základ. Můžu přidávat ovoce? Můžu přidávat ovoce. Můžu přidávat ovoce? No, malé kousky jednou týdně. Ano, malé kousky jednou týdně. No, malé kousky jednou týdně. Vezmu si tu směs. Vezmu si tu směs. Vezmu si tu směs. Potřebuji lék na blechy pro kočku. Potřebuji lék na blechy pro kočku. Potřebuji lék na blechy pro kočku. Máme kapky na kohoutek. Máme kapky na kohoutek. Máme kapky na kohoutek. Kočka olizuje srst po aplikaci. Kočka olizuje srst po aplikaci. Kočka olizuje srst po aplikaci. Ne, kapky se vsáknou do kůže. Ne, kapky se vsáknou do kůže. Ne, kapky se vsáknou do kůže. Jak často se aplikují?
Jak často se aplikují? Jak často se aplikují? Jednou měsíčně. Jednou měsíčně. Jednou měsíčně. Je to bezpečné pro kotě? Je to bezpečné pro kotě. Je to bezpečné pro kotě? Ano, od 12 týdnů věku. Ano, od 12 týdnů věku. Ano, od 12 týdnů věku. Děkuji, vezmu si balení. Děkuji, vezmu si balení. Děkuji, vezmu si balení. Chci koupit akvarijní rybičky. Chci koupit akvarijní rybičky. Chci koupit akvarijní rybičky. Máte zlaté rybky nebo neonky? Máte zlaté rybky nebo neonky? Máte zlaté rybky nebo neonky? Máme obojí a také skaláry. Máme obojí a také skaláry. Máme obojí a také skaláry. Pro začátečníka doporučuji neonky. Pro začátečníka doporučuji neonky. Pro začátečníka doporučuji neonky. Jsou odolné a nenáročné. Jsou odolné a nenáročné. Jsou odolné a nenáročné. Potřebují filtr a topítko? Potřebují filtr a topítko. Potřebují filtr a topítko? Neonky snesou i pokojovou teplotu. Neonky snesou i pokojovou teplotu. Neonky snesou i pokojovou teplotu. Můžu je kombinovat s krevetkami? Můžu je kombinovat s krevetkami. Můžu je kombinovat s krevetkami? Ano, ale krevetky mohou být sežrány. Ano, ale krevetky mohou být sežrány. Ano, ale krevetky mohou být sežrány. Dám si tedy 10 neonek. Dám si tedy 10 neonek. Dám si tedy 10 neonek. A jednu skaláru? A jednu skaláru? A jednu skaláru? Ne, skalára by ulovila neonky. Ne, skalára by ulovila neonky. Ne, skalára by ulovila neonky. Chci si adoptovat křečka. Chci si adoptovat křečka. Chci si adoptovat křečka. Máme Sýrian nebo džungarské. Máme Sýrian nebo džungarské. Máme Sýrian nebo džungarské. Džungarský křeček je menší. Džungarský křeček je menší. Džungarský křeček je menší. Sýrian potřebuje větší klec. Sýrian potřebuje větší klec. Sýrian potřebuje větší klec. Který je přátelštější? Který je přátelštější? Který je přátelštější? Sýrian bývá krotčí. Sýrian bývá krotčí. Sýrian bývá krotčí. Máte samičku Syriana?
Máte samičku Syriana. Máte samičku Syriana? No, třídenní mládě. Ano, třídenní mládě. No, třídenní mládě. Krmíte je sama? Krmíte je sama. Krmíte je sama? Ano, mléčnou kaší. Ano, mléčnou kaší. Ano, mléčnou kaší. Vezmu si ji za týden. Vezmu si ji za týden. Vezmu si ji za týden. Hledám vodítko pro psa do města. Hledám vodítko pro psa do města. Hledám vodítko pro psa do města. Líbí se mi reflexní materiál. Líbí se mi reflexní materiál. Líbí se mi reflexní materiál. Je to bezpečné v noci. Je to bezpečné v noci. Je to bezpečné v noci. Měla by mít i rukojeť. Měla by mít i rukojeť. Měla by mít i rukojeť. No, tento model má polstrovanou rukojeť. Ano, tento model má polstrovanou rukojeť. No, tento model má polstrovanou rukojeť. Můj pes trhá na vodítku. Můj pes trhá na vodítku. Můj pes trhá na vodítku. Potřebujete postroj proti tahání. Potřebujete postroj proti tahání. Potřebujete postroj proti tahání. To je lepší než obojek. To je lepší než obojek. To je lepší než obojek. Koupím obojí. Koupím obojí. Koupím obojí. Prodáváte králíky pro děti? Prodáváte králíky pro děti. Prodáváte králíky pro děti? No, zakrselé plemeno je vhodné. Ano, zakrselé plemeno je vhodné. No, zakrselé plemeno je vhodné. Je tento bílý sameček? Je tento bílý sameček. Je tento bílý sameček? No, je to dvouměsíční sameček. Ano, je to dvouměsíční sameček. No, je to dvouměsíční sameček. Musí být čipovaný? Musí být čipovaný. Musí být čipovaný? U králíků to není povinné. U králíků to není povinné. U králíků to není povinné. Doporučujete krmení granulemi? Doporučujete krmení granulemi. Doporučujete krmení granulemi? Hlavně seno musí být vždy k dispozici. Hlavně seno musí být vždy k dispozici. Hlavně seno musí být vždy k dispozici. Dám si klec a misku na vodu. Dám si klec a misku na vodu. Dám si klec a misku na vodu. Děkuji za radu. Děkuji za radu. Děkuji za radu.
Potřebuji akvárium pro rybičky. Potřebuji akvárium pro rybičky. Potřebuji akvárium pro rybičky. Máte 60-litrové? Máte 60-litrové. Máte 60-litrové? No, s osvětlením a filtrem. Ano, s osvětlením a filtrem. No, s osvětlením a filtrem. Je vhodné pro začátečníka. Je vhodné pro začátečníka. Je vhodné pro začátečníka. Kolik ryb se do něj vejde? Kolik ryb se do něj vejde? Kolik ryb se do něj vejde? Asi 10 malých rybiček. Asi 10 malých rybiček. Asi 10 malých rybiček. Musíte založit koloběh vody. Musíte založit koloběh vody. Musíte založit koloběh vody. To trvá 2 až 4 týdny. To trvá 2 až 4 týdny. To trvá 2 až 4 týdny. Koupím akvárium i stojan. Koupím akvárium i stojan. Koupím akvárium i stojan. Děkuji za pomoc. Děkuji za pomoc. Děkuji za pomoc. Hledám hnízdo pro andulku. Hledám hnízdo pro andulku. Hledám hnízdo pro andulku. Máme dřevěné budky. Máme dřevěné budky. Máme dřevěné budky. Je pro jednoho ptáka? Je pro jednoho ptáka. Je pro jednoho ptáka? Ano, pro samičku na kladení. Ano, pro samičku na kladení. Ano, pro samičku na kladení. Potřebuje i materiál na vyslání? Potřebuje i materiál na vystlání. Potřebuje i materiál na vyslání? Ano, piliny nebo seno. Ano, piliny nebo seno. Ano, piliny nebo seno. Koupím budku a piliny. Koupím budku a piliny. Koupím budku a piliny. Děkuji, andulka se těší. Děkuji, andulka se těší. Děkuji, andulka se těší. Potřebuji granule pro kastrovanou kočku. Potřebuji granule pro kastrovanou kočku. Potřebuji granule pro kastrovanou kočku. Tento druh má méně kalorií. Tento druh má méně kalorií. Tento druh má méně kalorií. Máte chuť na rybu nebo kuře? Máte chuť na rybu nebo kuře? Máte chuť na rybu nebo kuře? Máme lososové i kuřecí. Máme lososové i kuřecí. Máme lososové i kuřecí. Kočka preferuje losos. Kočka preferuje losos. Kočka preferuje losos. Vezmu 2kilová balení. Vezmu 2kilová balení.
Vezmu 2 kilová balení. Chci koupit papouška Ara. Chci koupit papouška Ara. Chci koupit papouška Ara. Máte mladé jedince? Máte mladé jedince? Máte mladé jedince? No, letošní mládě je krotké. Ano, letošní mládě je krotké. No, letošní mládě je krotké. Je ručně dokrmené? Je ručně dokrmené. Je ručně dokrmené? Ano, zvyklé na lidi. Ano, zvyklé na lidi. Ano, zvyklé na lidi. Potřebuje velkou klec. Potřebuje velkou klec. Potřebuje velkou klec. Minimálně 2 metry na výšku. Minimálně 2 metry na výšku. Minimálně 2 metry na výšku. A spoustu hraček. A spoustu hraček. A spoustu hraček. To zvládnu zajistit. To zvládnu zajistit. To zvládnu zajistit. Dám si smluvní depozit. Dám si smluvní depozit. Dám si smluvní depozit. Můžete mi doporučit krmítko pro ptáky? Můžete mi doporučit krmítko pro ptáky? Můžete mi doporučit krmítko pro ptáky? To plastové je odolné větru. Toto plastové je odolné větru. To plastové je odolné větru. A kovové je těžší. A kovové je těžší. A kovové je těžší. Které láká více ptáků? Které láká více ptáků. Které láká více ptáků?